Ahoj. Mám tady dvě papričky, plátkový sýr, salám, ten si každý dá podle vlastního výběru, hliníkovou misku vyloženou alobalem a tady mám toustovou pomazánku, na tu vám do popisku dám odkaz, protože tu už jsem publikovala na toustech zapečených. Jedny tousty byly s cibulkou, jedny byly se sýrem a zapékalo se to. Tak teď místo toustu použiju papriku a budu zapékat tu papriku. Tak, každou tu papriku jsem vyčistila, rozpůlila a takhle ty půlky jsem si vyložila tím salámkem. Tak, jak říkám, každý si použije salámek podle svého výběru. Teď jako do vaničky naplním tu pomazánku do té papriky. A už to skládám do té hliníkové vaničky nebo hliníkový tácek, jak chcete. Takže pomazánku na ten salámek do papriky a na vaničku nebo na tácek. Tak, papričky máme naplněné. Teď na každou položíme kousky sýra. Tak. A jdeme do trouby, máme ji předehřatou na 200 stupňů. No a jak dlouho vám opět nepovím, prostě až se ten sýr roztopí. Máme hotovo, zapečeno, bylo to v troubě 10 minut. Tak se pokusím, je to hajs, dát si na talířek. Jedna se povedla, druhá se taky povedla. Tak, takhle máme na talířku. Ta toustová pomazánka, to je nastrouhané masové kuličky z mletého masa. Přidala jsem hořčici, kečup, trochu soli a trochu pepře a kousek pomazánkového másla. Jinak do popisku dám odkaz na tu pomazánku, ale myslím si, podle fantazie každý si může naplnit podle svého, co ho napadne. Já jsem prostě zkusila teďko tuhletu toustovou pomazánku na tom salámku a se sýrem. Tak dobrou chuť!